já bych tu tady tohleto toto zamyšlení nazval biblický model evangelizace a vycházím ze dvou kapitol z té knížky, kterou máte. Biblická evangelizace a metody. Takže ještě dneska máte možnost si to ještě načíst, kdybyste chtěli. Chci teďka s vámi hovořit o něčem, s čím se určitě setkáváte. Já přiznávám, že je zde určitý kulturní vnímání je ináčí na Slovensku než dejme tomu u nás na Moravě. Ale my, Moraváci, jsme vlastně Slováci, kteří nedošli do Čech, takže cítím, že jsme tak hodně blízko. A chci jenom říct tolik, že já mám třeba zkušenost dva sbory vedle sebe, dvě města. Mohelnice Zábřeh, 15 km nebo 14 od sebe, a kultura, vnímání a přístupnost lidí vůbec je naprosto jiná. A řekli byste, tedy to jsou ti sami lidi. Na, jedno, na vystoupení Karla Gota je v jednom městě úplně vyprodaný beznadělně místní hala. A v druhém městě se tam krčí 40 lidí, a když to vidí mistr, tak to zruší. Rozumíte mi? Já vám chci teďka vás vést víceméně k přemýšlení o tom, že místo od místa tam, kde vy jste i na Slovensku, budete muset pracovat s totálně odlišnou metodou. Dále. Chci teďka hovořit o tom, čemu jsme všichni ve stavění. Žijeme totiž v takové hloupé době na přelomu století. Kulturní kontext 20, No vidíte, tak, tak vám už ukazovat nebudu. Kulturní kontext 21. století. A zde máme na jedné straně modernismus, na druhé straně postmodernismus. Jak se mezi, na vás tak dívám, tak vás zdraví modernisté. Drtivá většina z vás totiž pobíla, pobírala rozum v době modernismu. Ale žijeme v postmoderní době, pozor, i když tady generaci postmodernistů je tady velice asi, ta teďka vlastně pálí dřevo, že jo? A nebo je jí nás tady méně. Nicméně, s postmodernismem takovým čistším se budete setkávat zejména ve větších městech, nežli v malých městečkách a vesnicích. A to je dané kontextem i historickým právě u vás na Slovensku. Víte, Vybral jsem jenom několik málo takových bodů, abyste si uvědomili, s kým máte tu čest, když, když, s ním studujete, nebo když s ním, já nevím, pracujete, nebo když vedle něj žijete jako souseda. Modernista má víru ve vědu. On věří <kly> vědě a technice, že ona vyřeší problémy, dokonce i zdraví. Postmodernista, on to chápe že to je věda technika, to je dvousečný meč. Tady vám to přidá a dvojnásobek vám ubere. Modernista věří na jeden velký, krásný příběh. Třeba ten jakýsi sociální, sociálně kulturní svět, ve kterém jsme žili ještě do nedávna společně v jednom státě a pod, jednou, pod jistou hlavičkou, kde nás to všechno směřovalo, všechny lidi, ten věřil v jeden velký příběh jo, kde bude svět, kde si zajdeme koupit, co chceme, že nebudou peníze a tak dále. Kus moderniz, eh, moderna, a já bych řekl, že asi strašně moc, nacházím v té církvi, kterou mám rád, u nás adventistů. Protože ona už v tom kontextu vzniká, v tomto uvažování. Velký spor věku, pět knih, máš zájem, přečti si. A my vám to řekneme, jestli chcete. A teď to začnete rozvíjet a umíte to fantasticky, a to vůbec nepochybuji. Postmodernista vás bude poslouchat prvních 15 minut a potom řekne, ty to je hezký, ale e, půjdeme si něco jiného. Oni mají rádi krátké příběhy. Co ti to dává? Jak to funguje? Mají rádi krátké příběhy, které jim rámují mozaiku života. Takže oni mají hodně příběhu. Tradice a instituce. To je modernista. Jo, já jsem v dobré firmě. Nebo já, já mám kvalitní značku oblečení nebo obuvy, nebo rozumíte mi auta. Modernista na to šíleným způsobem dá. Ale buďte citliví, sociálně citliví, jakým způsobem se nová generace chová, jak ona to vnímá. Víte, postmodernismus, neduvěra a změna priorit. Oni nemají. Zapotřebí si kupovat tu samou značku Jean, jenom protože to neustále nás tím reklamy sití a masírují dnes a denně, že jedině značka ta a ta vám zajistí nejlepší vyčištění nádoby a tak dále a já nevím. A instituce, já pracuji pro solidní firmu, ona má zázemí a teďka jedete. Postmodernista se na věci takto nedívá. Pochopitelně, pokud není zmasírovaný doslova a písmene okolnostmi života, že potřebuje ty chechtáče. Oni mají jiné priority. A je to velice zajímavé pozorovat, protože takovou první vlaštovkou byly právě takové ty adrenalinové sporty. To dělali vyloženě lidé postmoderní. A tito lidé měli automaticky jiné oblečení. Zásadně nenosili značky, které nosí Modernisté. Oni nepotřebují nosit Adidas, Nike a já nevím, co všechno. Oni si zavedli totálně nové značky. Svoje. Takové, které modernistov neříkají nic, ba naopak jsou výsměchem. Oni mají jinak hodnoty. Já vám jenom chci říct, že takových lidí možná ještě kolem sebe tolik nemáte. Vy mladší stoprocentně máte. Ale já vám chci říct, že tento svět se na vás valí. A vy už se neprobudíte v minulém světě, v minulém století. A církev tento problém si řeší. My jsme taky dělali věci takhle, najednou máme co dočinění s lidmi, kteří uvažují jinak. Nechceme si připustit, že žijeme schizofreně, že my totiž žijeme stejně, jak oni. Samozřejmě, kromě té soboty, že jo, nad ní si nedáme sáhnout, díky bohu. <kým> Takže tradice a instituce hraje i v naší církvi strašně moc národní, prostě to, co je národnostní a vůbec příslušnost k, nějaké, k nějakému fandovskému klubu. Já nevím, cokoliv všechno, tohle to všechno je doména moderních lidí. Moderně uvažujících. Postmoderní člověk, ten taky chce patřit, ale jemu stačí, že patří. On se vyhýbá institučním, patření do nějaké instituce. On znímá panickou hruzu. On je poučen z historie a on nechce na nic naletět. Ale velice rád bude patřit do vaší skupinky. Pokud nenosí na zádech a na tričku jsem adventista, kdo je víc? Rozumíte mi? Ta doba je naprosto pryč. Ehm, kdy Martin Vesli, jmenoval se Martin Vesli, John Wesley, jinak je to určitě můj předek, on se fakt jmenoval Veselý a fakt přišel z Moravy. A... Aspoň já tomu věřím. A vystoupil ve Winchesteru na, na náměstí na jeden z barelů a začal zpívat v poledne 23. žálm. Znáte 23. žálm? To je úžasný žálm, opravdu. A teď ho zpíval, jak mohl nahlásit seběhlo se tam lidi. A víte, co on řekl? Sotva dospívá a řekl, a jestli chcete více a lépe a ještě něco se přitom dozvědět, dneska večer na tržnici, na schle. Tržnice byla narvaná. Zkuste to dneska udělat, já s váma půjdu do Povážské Bystrice. A uvidíme, já budu dělat to, co si lidé o vás myslí, jak budete zpívat. Rozumíme si je, hovoříme o kontextu, ve kterém žijeme tam vás se tlačím dostat. Náboženství. Modernismus <kým> má náboženství. Já, já nosím tuto vlajku a já patřím k této skupině náboženství. A my jsme ti lepší a pravověrnější. Ne, my jsme ti pravověrnější. Náboženství. To, do toho patří i vůbec ta filozofie i různých politických ideologií. Ne, naše jediná filozofie, ta, která tady před chvíličkou ještě byla, to je ta jediná správná a my ji budeme nejenom hájit, ale i budeme ji bojovat a rozšiřovat ji. Z... No a postmodernismus má spiritualitu. Věřte mi, že nejvíce v tom moderním chápání modernismus udělal z církví instituce. Jistě, to je, bylo to, to je záležitosti mnoha století předtím. Ale v tom chápání to, jak se lidé dívají na církev jako na instituci. A modernista nechce být v žádném náboženství. Ani v tom křesťanském. Já se vám přiznám, já taky ne. Protože křesťanské náboženství, to je vyplot člověka protože náboženství tak jako tak, z toho filozofického pohledu, je to lidská strana, moje snaha, si naklonit Pána Boha, říkejte mu, jak chcete, na svoji stranu tím, že budu něco dělat, něco dodržovat, něco vykonávat pro vás, pro druhé, pro Pána Boha. A tím si ho naklonit, abych měl třeba život věčný a, a vy víte, oč ho denně prosíte. Zatím to, to, co přichází nabídnout Ježíš Kristus skrze jeho, jeho boží království, protože on to vždycky takto nazýval, to je naprosto něco jiného. Náboženství, včetně toho křesťanského, jde ze spodu nahoru, ale on nám přišel to obrátit. On přišel z vrchu, ukázal, učinil nás svatými, udělal nás jeho lidem, kněžími. A svatým lidem a on nám nabízí všechno. V Kristu už máme všechno, dokonce odpuštěný i zítřejší hřích. Je to úplně obrácené. Proto modernismus má náboženství, všechna možná, včetně křesťanského, ohraničeného do jednotlivých denominací, které každý chodí se svým praporem a řve, my jsme ti pravedliví, ne my jsme, protože, a už jede, to je ve chvíli, kdy něco takového slyšíte, víte, že máte co dočinění s modernistou. Ten jenom dokazuje pravdu. Ne, my máme pravdu. Postmoderní člověk věří v Boha. On možná neřekne slovo Bůh, ale on věří, že něco nad ním je. Ono dokonce tu spiritualitu vyhledává tak, jak ho nevyhledává žádný moderní člověk. Který vyřadil Boha ze svého života, protože jediným Bohem třeba pro ateisty je člověk sám a jeho vůle. Takže postmoderní člověk je hluboce spirituální. Spořádaný svět věří modernisté v určité řády a struktury, které tady vnesou pořádek a rozvoj skrze ten pořádek. Postmodernista věří v jakýsi chaotický svět. Ono tak vnímá. On si zatím stojí, nebude to nikde prohlašovat, proklamovat, ale když se ho zeptáte, tak vám tohle to řekne. Tohle je jenom několik bodů, s čím jste se určitě setkali mezi lidmi. Já vám teďka chci říct, proč žijeme v hloupé době. Pán Bůh mi to odpustí, že jsem to tak řekl. Protože my žijeme jako modernisti v postmodernu, a setkáváte se s lidmi, kteří jsou modernisti, kteří už začínají uvažovat nebo aspoň jednat, ani si to uvědomují, protože to je podvědomé jako postmodernisté. A protože celá přítomná pravda je napsaná postmodernisty, postmodernistům, pak máme najednou velice těžké, se nám dávají biblické hodiny s člověkem, který je postmoderní. Oni chcou slyšet tu samou pravdu. Objevíme ten kombajn na to, jakým způsobem uvažují tady tito lidé, když my jim sami nejsme. Ale nikdy neříkejte nikdy, protože když bude vedle vás někdo vás zkoumat, váš život, tak vám jasně ukáže, že uvažujete a přemýšlíte v mnohem jako postmodernistě. A bude vás to válcovat každým dnem. A z vašich dětí už nikdo nebude modernista. Ale postmodernista což je jiná kultura, žádný jiný druh lidí. Nicméně je to něco, co je velice podobné době a uvažování, kdy vznikalo křesťanství. A to byla doba, kdy byly největší žně. Takže pán Ježíš mi určitě odpustil, že jsem řekl, že žijeme v hloupé době. Totiž modernisté vedou církev do postmoderna. Proto to musíme teďka přežít. Takže mě odpuste. A já vždycky prosím i ten můj zbor, ať mě odpustí, protože já jsem modernista, který by si moc přál vnímat a vidět už očima modernisty. Postmodernisty, děkuji. Pojďme už na věc biblický model evangelizace. A tady jsem slíbil, že eh, znovu vytáhnu některé věci právě z té knihy, která mě oslovila a se kterou jsem se stotožnil. Mám tady x citátů, ale pro krátkost času už by se měl teďka končit za pět minut. Že jo? Takže tady vám jenom chci říct, že Kristova církev byla ustanovena pro misijný zámer. A pán chce vidět, jako církev využívá způsoby a, pos, postředky, aby lidi a různých společenských vrstev, bohatí i chudobní, počuli posolstvo pravdy. A mě oslovil také ještě, když jsem tohleto četl, tak se mi vybavil jeden citát jednoho doktora na univerzitě, který říká, proto abychom oslovili naši společnost neměnitelnou pravdou a láskou Ježíše Krista, měli bychom být připraveni odstranit kulturní obal, do kterého jsme oblékli dobrou zprávu. Často to není Boží slovo, co lidé odmítají jako nerelevantní, ale jeho zastaralý oděv, do kterého jsme oblékli našeho pána. A to je něco na mě. Rozumíte mi, když my po druhý chceme, ať dělají věci a tě prožívají tak, jak my je prožíváme, ale oni jsou jedinečnými osobnostmi, stvořenými, aby jedinečně jinak prožívali věci. Otvárají se nám možnosti, které pre slabost svojej věry nevěme rozpoznat. Ten citát mě taky dostal od sestry Vajtové. Otvárají se nám možnosti, které pre slabost svojej věry nevíme rozpoznat. A tohle si byl taky plně vědom předseda Severoamerické divize, který v roce 1997 na jím zasedání řekl jednu věc pro nás, pro adventisty. A vy rozhodnete o tom, jestli to platí i tady na Slovensku, nebo ne. V Severní Americe jsou miliony lidí, které jednoduše nepřitahuje typický adventistický sbor. Je to u vás jinak? Pokud je to pravda, pak mám otázku. Nemáme náhodou povinnost nabídnout adventismus bez kompromisu, ale v mnohem vhodnější formě, jež by byla pro ně přitažlivá? Jestliže vaše odpověď zní ne, pak vám musím říct, že, že jeden z nás nerozumí velkému poslání. A to už 28, 18 až 20. Jestliže vaše odpověď zní ano, pak náš úkol je neomylně jednoznačný. Tak co souhlasíte s tím? Služebníci božího povolání zhledají za nezbytné vynaložit mimořádné úsilí zaujmout pozornost zástupu. Musí použít každý způsob, který by mohl být navržen, aby pravda zazářila jasně a konkrétně. Já jsem se chtěl u tohoto citátu sestry Vajtové s vámi zastavit. Věříte, že sestra Vajtová měla na mysli biblické a etické věci? Musí být použít každý způsob, že ona má na mysli biblické a biblicky eticky čisté způsoby. Já tomu věřím, že to, že to měla na mysli. A teďka, ona má na mysli tady tuhle tu stránku. A z té, z, té, z tohoto pozice, z tohoto úhlu vidění věřím, že bychom měli použít jakoukoliv metodu. A z tohoto úhlu pohledu neexistuje špatná a dobrá metoda evangelizace. Jenom existuje Špatná volba. Já se v mém místě, kde žiju, rozhodnu, že budu to dělat tím a tím způsobem a je to fiasko. Protože se tam chovám jako slon v porcelánu. Jenom proto, že si to někdo přeje, abych to tak dělal. Ta metoda sama o sobě je úžasná. Úžasná. Proto metody nejsou špatné a dobré. Pouze existují lidé, kteří se špatně nebo dobře rozhodnou pro ten nástroj nebo onen nástroj. A pokud jste hráli golf, tak víte, že určité odpaly musíte dělat jiným nástrojem. Prostě to jinak nejde. Jenom proto, aby pravda zazářila jasně a konkrétně. A tak se vás chci zeptat. Co vnímáte pod tou pravdou? To je taky dost důležité. Co jim chcete říct? Můžete stát na nádraží, prodávat časopis nebo nabízet a budete stát s Biblií v ruce. I to je metoda. A zde vůbec, ne, vůbec se nedotýkám lidí, kteří tam stojí ze strážní věži. Oni dělají podle svého poznání dělají strašně moc a já si jich vážím. To myslím naprosto vážně a mám k ním obdiv. Ale já bych vám chtěl říct, sestra Vajtová hovoří o tom, že Ježíš Kristus je pravda. Ježíš Kristus říká: Já jsem ta cesta, pravda i život. Kdo má zazářit? zářit? a bodů přítomné pravdy nebo Kristus? Já nechci říct, že se to nevylučuje, ale já chci dát akcent. Rozumíte mi? Akcent. Ať je náš život o Kristu. A my se nemáme za co stydět, ale ať tam září On, protože On je tou pravdou. Bratia a sestry, naštěvujte tých, kteří bývají blízko vás, získajte si jich prejavením záujmu a prývetivostí. Konajte tak, aby se odstraňovaly předsudky. Já vám chci říct jednu věc. My jsme rozjeli naše kulturní středisko Alfu. To není sbor, to je jenom kulturní středisko. A tam jsme sloužili lidem, a samozřejmě i mimo ní. To, jak jsme si viděli, že to přinese užitek, jako klasický představitel modernismu, v počtu křtu, protože to je modernista, křesťan, tak to uvažuje, tak, tak se to ne neprojevilo. Ale řeknu vám jednu věc, jak se to projevilo. Ta reputace církve se abnormálně zvedla. Já monitoruju sociální smýšlení o nás a o křesťanech vůbec. Městě. Vy byste nevěřili, jak se změnil pohled na, na nás, na lidi, kteří věříme v Ježíše Krista. Neskutečně. Sestra Vajtová, konajte tak, aby se aby se odstraňovaly předsudky. Ani nevíte, v jakém nánosu, historickém nánosu předsudku žijeme a přivádíte na svět své děti. Ano? Tím nechci říct, že si za to kolikrát nemůžeme sami, protože v mnohem jsou to opravdu jenom vymysly naprosto těchto lidí. S tím naprosto souhlasím. Ale navštěvujte ty, kteří bývají blízko vás. A protože máme málo času a já budu muset hodně toho vynechat, Chtěl bych se za tady tuhleto věc přimluvit. Já osobně věřím na biblický model evangelizace učedníků. A to je osobní práce. Jenom učedník získá učedníka. Nikdy člen církve nezíská učedníka. Když ho získáte, pak nezískáte učedníka, ale jenom dalšího člena. Pán mi ukázal dělo, které treba vykonat v našich mestách. Věřící tam mají pracovat na Božím děle mezi svojimi susedmi. Já jsem to tady zdůraznil jinou kurzivou. Nech pracují ticho a v pokore a všade prinášají ozduši neba. Zase na to říkám bytostně amen, protože jinak by jsem to tady nedal. Já jsem tam zdůraznil svými susedmi nežádné nájezdy evangelistů, kteří najednou naplní město, zmasirují ho, nabídnou tisíce věcí. To je zkušenost, ve které jsem žil a prožil. Ale vy jste misionáři tam, kde žijete. jenom vy máte své sousedy, protože vaši sousedy nejsou mými sousedy. A to je něco, kdy budujete to boží království. Kristus ho ve vás buduje a skrze vás. To není na aktivitách církve všechno, co potřebujeme ke zbožnému životu. K tomu, aby jsme nesli ovoce a uměli si ho sklízet, nám darovala jeho převeliká milost. Bylo nám dálo, včetně Ducha Svatého. Ale my se kolikrát stále chováme jako nemluvňata. A tak papoštol Pavel, místo toho, abyste vy už byli učiteli, tak musíte se krmit a furt se utvrzovat v pravdě. Ten, který se nemýlí, a upozornil na to, že otváraně utváraní malých skupin je základom křesťanského úsilí. Já jsem to znovu tady zařadil. To jsou ty malé skupinky. O nich toho máte strašně moc u vás na Slovensku. Víte o nich všetko, já věřím. Akorát bych vám chtěl říct, že skupinka bude fungovat, až, až tam nevěříci budou mít nad váma převahu. Až oni poznají, že máte o ně zájem, o ten jejich život, že máte zájem a že ho chcete s nima sdílet a že oni vás mohou obdarovat. Já jsem zjistil jednu věc, že lidé venku jsou úžasní, fantastiční. Já jsem myslel, že ty nejlepší lidi jsou jenom v církvi. A já jsem se milil. Tolik vzácných lidí venku. Opravdu, úžasných. A já bych vám chtěl říct, že jestli někde vkládat energii, peníze a čas, tak ho vkládejte tam, kde ho vkládal Kristus dělejte si z vlastních lidí učedníky, z členů učedníky, kteří se budou věnovat těm, kteří jsou zatím ztraceni. A tam, kde žijete, v panelácích, můžete mít své sbory. To může dělat maminka, která má děti, která je na mateřské dovolené s nima. Jestli má další maminky, oni jsou dvě, tři, čtyři. Je to církev, jestliže je Kristus s nima. Jenom nedovolte a nazývat skupinkami něco, těma holistickýma skupinkama, co tvoří z většinu členové instituce. Je to konec. Protože všichni ostatní se vám ze světa budou muset přizpůsobit protože vy přesně víte, jak se to má dělat. Tady to mám napsaný a my podle toho teďka pojedeme. My teďka budeme číst Bibli a... Ale ti lidi jsou zatím úplně někde v háji. A tak skupinka začíná v háji a postupně se dopracovává až do svatyně. To může trvat několik let, ale bude to vyžadovat od vás úžasný život víry a je to adrenalin. Protože vy nikdy nevíte, koho vám pán Bůh dá do cesty. A začnete uvažovat i v širším kontextu vašeho života.